neděli v 8 večer, v pondělí v 5 nebo v úterý ve 12 koukejte na Plevel, protože kromě toho, že budeme mít samozřejmě ty nejlepší rock'n'rollový zprávy, vás čeká rozhovor s Tarjou a Sharon z Metalfestu a taky vám řekneme, jakže se bude jmenovat ta slavná nová písnička, co prej udělá Rammstein s Karlem Kotem. Já, Máť, já. Hajdou.